Dnes si společně připravíme pečen filet sumečka se zeleninou caponata. Začneme tím, že si připravíme caponatu. Já už tady rozehřívám tady tu hlubokou pánev, stejně tak jako olej. Ten bude na usmažení cukety a lilku. Jinak ten základ připravíme tady v té pánvi. Bude to olivový olej. Jako první přijde cibule. Víceméně souběžně s tou šalotkou můžeme přidat mrkev. Jako další přidáme papriku a řapíkatý celér. Trochu pepře, trochu soli. Můžeme hned smažit. Ten lilek trochu vyždímu a opatrně vhodím do toho rozehřátého oleje. A smažíme do zlatova. Tak, tady se mi to už celé zarestovalo. A já přidám rajčata. Já tu zeleninu přemístím na menší plamen. A budu pomalu provářet při mírném plamenu. Tady v té fázi můžu přidat i olivy. A přidáme také rozinky. Ty tomu dodají takovou sladkost a ovocnost. Jako koření, jako bylinku, tentokrát zvolíme mátu. Lilek máme smažený, takže já ho vyndám. Okapu na ubrousku, nebudu to dávat přímo do té zeleniny, to by přece jenom bylo moc mastný. A to samé ještě udělám s tou cuketou. Mám tady filet sumečka. Okořením. Já k té zelenině přidám ještě trochu octa. Ona tam bude sladkost z té zeleniny, hlavně třeba z mrkve a z těch rozinek. Tak ten ocet tomu dodá takovou vyváženost té chuti. No a tady sumečka pomouční. A s obou stran opeču na pánvi. Cuketa už je taky hotová. Ta může klidně zůstat taková křupavější. Tak, jak můžete vidět, ryba už se mi tady dopéká. Já ještě přidám tu osmaženou zeleninu k tomu základu. A můžeme servírovat. Protože máme šťavnatou zeleninu, tak já použiju tady ten hlubší talíř. Nahoru umístím opečený filet sumečka. Protože máme rybu bez kůže, tak jsem tady ještě připravil takovou bramborovou slámu nebo strouhanku. To není nic jiného, než na velice jemno nastrouhané brambory, dobře propláchnuté ve studené vodě a dokřupava usmažené. Nebudeme se toho bát. A mám tady ještě polosušená rajčata. Jak si připravit polosušená rajčata, tak to velice snadno najdete v naší kulinářské akademii. No a protože jsme na to dochucení použili mátu, tak i tentokrát použiju na dozdobení kousky máty. Máme hotovo. Já doufám, že až si tady to jídlo připravíte, takže si na rybě pochutnáte. Na závěr bych možná ještě řekl, že tady ta zelenina je skvělá příloha, ale může být i samostatným pokrmem. Když si připravíte třeba bylinkovou bagetu, tak si určitě můžete dát caponatu jako takovou lehkou večeři. A v podstatě není ani potřeba, aby se servírovala úplně teplá, můžete ji klidně i zastudená. Mně studená velice chutná. Takže ještě jednou díky a přeju vám dobrou chuť.